Dámy a pánové, vítám vás u našeho dalšího videa z naší série představení her a dneska u hry Evolve. Teď jsme za pana Huntera, myslím, nebo je to prostě... Je to paní, co má Daisy prostě a má takový zvířátko. To je Daisy tady paní a má štítek. Ale každopádně, já jsem teda se dá připojit do nové hry asi třikrát a pokaždé mi to hodilo takhle do hry. Takže budeme muset už začít takhle přímo ze hry. Tato hra je vlastně o tom, že vy jste voják, vy jste voják. A honíte, nebo spíš lovíte pana aliena, nebo ne aliena přímo, ale prostě goliáše, jmenuje se goliáš a je to takový monstrum. Tamhle, tohle to znamená, já se k tomu nedostanu, to znamená, že vlastně tam byly vyplašený ptáci a to znamená, že tam teďkon je ten, to monstrum, teda když tomu tak budeme říkat, že ano. Tak, teď jsme teda za lidi, zahrajeme se potom i za monstrum. To bude určitě úžasné. A jinak, co jsem k tomu chtěl říct, že vlastně jako to monstrum, o to si vysvětlíme ty herní mechanizmy během toho hraní za to monstrum. Já obvykle hru za Assault, ale mrzklo mi to teď za tejto. Tamhle máme už pana našeho. Akorát já nevím, kde je teďko. Já nevím, kde je. To je on! A je teď, promiň, já jsem teď to úplně zažral. Teď jsem ho uvěznili vás, teď je ve štítu. Teď jsem prostě hodil štít a teď je ve štítu, teď nemůže pryč. A on chce právě utíkat, ale... Nepovede se mu to, nepovede. Co to je? Jo, to je trap, aha, to je trapka. Jo, takhle, to je vymyšlené, hej. Kde je? Kde je ta gadžo tady? Nevím kde. Tady zabijeme pána. Dobrý den. Bom. No nic, já jsem to úplně zažral vůbec teďkon to. Jinak jsou tady teda čtyři klasy, je to Assault, potom ta paní, co má toho pejska. Potom je tady inženýr, myslím, nebo něco takového. A pak ještě něco, já teďkon skutečně nevím úplně všechny ty. Jau. Všechny ty blbosti já fakt neznám, pak se na to koukneme, až tato hra skončí. Ale nejlepší asi na zabíjení toho monstra je Assault. Ten má nejsilnější zbraň, takže... Bohužel si za ně asi nezahrajeme, možná, že to bude v jiném videu, protože teď to bylo vlastně jakoby v uvozovkách, to bylo zdarma pro ty, co měli kód a já ten kód měl, takže nevím, jak dlouho to ještě bude zdarma. A uvidíme. Každopádně uvidíme, jinak tohle je alfa, nahoře to vidíte, vidíte alfa, smety.cz, tak nějaký čísla, to vůbec nevím, co to znamená. Jo. Tak jo, my teďkon teda lovíme pana... Goliáše, ano, pana Goliáše, to je ono, to je to, co jsem hledal. Tak. Moment. Jo. Daisy moje je tady. Ale já bych správně neměl za ním chodit, protože já jsem... Já bych měl chodit správně s Daisy, jakoby, protože Daisy je asi stopař, to je ono. Jo, stopař. A tady někdy by měl být ten čulín. Tak pojď ty. Hele. Kde je? Nevíte, kde je? On je tamhle, už ho vidím, já jsem trošku zažral. A když přestanu mluvit, tak se prostě zažeru do té hry tím způsobem, že prostě nejsem schopný komentovat. Já si teda už nahodím toto. Mrzkou jsem sem štít, takže teďko pod štítem, teďko už neuteče. Jen tak hajzl. Jo, je tady, už je ve třetí fázi, takže už je prakticky nezabitelný, protože já za ní hraju taky ta. Do ohně! Sakra, holy shit! Ne. Ty morko jedna, i ty dilino. O bože. No a jsem mrtvý, dobře, tak to nevyšlo úplně tak, jak jsem si představoval. A teď si budu dívat teda na toho... Na Assaulta. Vidíte, že on... No, on se laguje jak prase. Vidíte, že on má vlastně takhle, nevím proč používat tuto zbraň, protože on má jinak laser gunu. Nebo spíš elektrickou zbraň, kterou jí bere úplně neskutečný damage, jo. Nevím, proč zrovna teďko se usmyslel, že bude používat toto.
Jo, pak je tady teda medic teda, a pak je tady ještě... Nevím, kdo to je, tejto. Typek, co má vousy. Tak. No, teď ten... Aha, on leží, ona je mrtvej. Jo. Dobrá. Dobrý, ten je taky mrtvej. A jo, pojď. Ta je taky mrtvá. To není hezký. Mimochodem, ona má snajperku to vypadá, že má medic, takže... Asi tak. Ale ona nevypadá, že by byla zrovna moc živá. No, takže to byla první hra, bylo to takový lehký, jednoduchý, hodně rychlý. Já se pokusím teďkonce zahrát za Monstrum. Ano, za Monstrum, za nic jiného. Jo, to je harpuna, Ježíši Kriste. Do báze. Jej, no tak to je v ryti, ale. To je v ryti, kovboji. Do nic se dostalo. Takže, jsme trojka, vidíte tady naši paní. Tady náš pejsek. Jo, je to pejsek. No, to jsem viděl už tejto. Jo, to jsem viděl. Dobře, že jsem úroveň 3, za 13 nebo za 10 sekund nám začne nová hra. Podle načítání uvidíme, jestli to přeskočím nebo nepřeskočím. Doufám, že audio je dobrý, protože mám nový mikrofon, ale neumím s ním. Neumím s ním prostě s tím mikrofonem. Ten mikrofon je dobrý, je to Trust Stars, ale já prostě nevím to nastavení. Já to s tím nastavením neumím toho mikrofonu, aby to bylo nějak, aby byl nějaký čistý vzduch krásný. Tak. Jo, to jsme tady takhle lovili, pak jsem mu tam mrsknul tu, mrsknul pana štíta. Jo, on se tady totiž to, evolvnul. Hajzl jeden. Tam si evolvnul zase, tak a teď už nás zabil. Tak jo, Husrol, dáme si první monstrum, druhýho si dáme Assaulta. Jo, dobré. V tom nejhorším scénáři budeme za Assaulta, což bych vám neukázal monstrum, to by bylo docela líto, ale... Co si dá dělat, no. Víte, že tady je 11, 18, 17, 5, já jsem jediný tady trojka, ale já jsem hrál dvakrát za monstrum a dvakrát jsem to povedl, že jsem vyhrál. Doufám, že se mi to povede i teďkon, že to, já jsem točil i předtím jedno video, ale to bylo večer, to za A, takže jsem nemohl moc řvát. Za B, Seger mi furt leze do pokojičku, hrozně otravný člověk, nevím, jak se takový člověk mohl narodit. A za třetí, prostě to nebylo takový energický, měl jsem tolik energie a tak, no, takže bohužel. Jinak vidíte, že ta hra je graficky moc hezky zpracovaná, což se mi moc líbí. A i ten potom režim toho predátora, nebo když toho monstra, toho Goliáše, tak ten je taky moc hezky udělaný, takže se na to určitě koukneme. Možná, doufám, že se na ně koukneme teda, asi tak, no. Tam něco načítá. Já si k tomu pořádně sednu, dám si mikrofon pose. Dem, to je mapa, kterou já zase hodně umím, protože já jsem tady byl ještě zahrál s Eichy, a ten zase umí jinou mapu, jsme se tady dohadovali, to je jedno. A jo, tohle mapu zvládám docela. Dem tu hrajou furt. A většinou tam hrajou za toho, za Predátora, takže asi tak. No. Jo, tady dole to píše, že když monstrum dosáhne třetího stádia, může zničit i Power Relay, což je vlastně ten štít, co jsem udělal s tou lovkyní, co jsem udělal ten štít, tak když je monstrum ve třetím stádiu, tak to dokáže zničit, ale řekl bych, že když je monstrum ve třetím stádiu, tak už nezbývá nic jiného, než prostě rozdrtit ty malý lidi. Jsem řekl docela blbě. Ale zkrátka zabít všechno, to zahybe. A nebo v případě žije. Tyto načítání je hodně dlouhý, ale zase až tolik. Takže budeme čekat na to, až se nahraju naši spoluhráče. Já se napiju mezi tím. Mimochodem teďko nemůžu moc vydávat videa, protože jsem u společnosti Fullscreen, už jsem požádal o odpojení od této společnosti, ale ta společnost mi vlastně dává zpeněžňovat všechny má videa, což se mi nelíbí, že dávají zpeněžňovat videa bez toho, než bych já tomu vlastně jakoby nějak. Aha, tak teď jsme za toho, za Markova, za Assaulta. Tak já pak když to udělám ještě jedno video, nebo to tady střihnu, když ukážeme se za toho Assaulta, jak se zhraje, no to je stejně pětiminutový hry to jsou, takže asi tak. Jinak ještě k tomu fullscreenu, tak ten fullscreen mi zpeněžňuje, jak jsem říkal, ty videa, nelíbí se mi to, protože jsem si to, nic z toho jsem si nepotvrdil, že chci nějak zpeněžňovat ty videa.
Takže jsem požádal to odpojení a do 2 až do 3 pracovních dnů by mi to měli vyřídit, což včera byla neděle, takže zítra, dneska nebo zítra by to měli udělat už. Ale já dneska tohle video vydám, protože ještě k tomu zpeněžení videí, co ano špatného. Dobře, můžu vydělávat na YouTube, ale za a nevyplatí se mi to, jsou to takové malé částky, že prostě jako nevyplatí se to. A za B, jo, oni asi čekají na mě, co? Jo. Ještě na Monstrum se čeká. Aha, tak se čekalo na mě, to nevadí. A potom ještě hlavně YouTube kontroluje, když mám nějakou licenci na nějakou hru, tak to oni kontrolujou a můžou mi zablokovat celý můj YouTube kanál, což bych po tom, co jsem si prožil a po tolikátý práce, co jsem tady udělal, tak bych o to fakt nechtěl přijít, takže hned tak mě společnost Fullscreen pustí ze svých pout, tak zruším vlastně zpeněžení u všech videí. No, všech videí, to je všechno. Takže tady vidíte vlastně tu úvodní cutscénku, kde se sice nic neříká, ale je to vlastně ukázka toho, jak letíme, červený, houpe se, no a tady jsou prostě a jsme úplně vpravo, no. Tak a jdeme za ně teda, je to takovej heavy v Team Fortress, i když jsem Team Fortress nehrál moc, takže asi tak, dámy a pánové. Vidíte, máme čtyři vlastně dvě zbraně, což je ta laser gun, potom je klasický samopal, pak je trojka je mina a čtyřka je štít, že vlastně nám nikdo nemůže nic udělat. Tak, takže tak no. Teď je teda laser gun, to jste viděli asi, takhle to funguje. Takhle to funguje. Ne, ta laser guna, no to si ukážeme, hele, tamhle monstrum zrovna. Ale vy jste to viděli určitě, když to bylo to načítání a všichni čekali na mě. Tak tam to bylo ukázané, takže asi tak no. Tak, jetpack, dodge, space, jo, jsem si tím vědom. Už jsem to hrál. Já jsem hrál už hodně her. Dobře, celkem třeba 4 hry. Božda pět. A Moreno, co ty tady, Ježiši Kriste. Ukaž mi z toho laser gunu. Takhle funguje laser guna. Moment, to není monstrum. Já mám jít potom, já jsem si to splet do psích kulí. Ježiš more. Takže teď jsem si dal ten štít tou čtyřkou. A jdeme do ní, vidíte, že damage mu dáváme opravdu solidní a to bude... Dobře, že je výhra pro nás, protože on teďko nemá kam utéct. Tak pojď ty šitko malá. Dáme mu, pojďte hoště, pojďte. Dáváme mu laserem, vidíte, že ty štíty se mu berou opravdu rychle. A teď jdeme do životu. Tak pojď. Pojď tedy linko. Pojď k tačkovi. Respektive nejsem tvůj tačka, ale každopádně pojď. Tak pojď. Šlapni na tu minu. Pojď sem, vole. No pojď na ní šlápnout. Oh, bom! Ha, vole. Kde seš? Jo, ježiši. Jau. No dobrý, aby řekl, že teď je mrtvej, no. Teď je mrtvej. Jdeme za ním, pojďte. Jdeme za ním. Jo, shield almost down, to nevadí, jdem po něm, pojďte. Nemám moc šanci jak utéct. Ne, on utíká. Jaj, dildina, dežo, more. Je, ale skoro byl mrtvej, škoda, že ten štít nevydržel díl, tyhle, škoda toho. My si naklikneme asi náš samopal, protože ta laser gun nám je tady celkem, no nechci si plencat, když vlastně mám neomezenou nábojů. Ale i tak nechci plencat. Teď ty ostatní monster, co tahá, hele, pojď. Šijte do něj. Tedy liňák. Ježiši Kriste, on furt utíká, já se mu nedivím, jo, protože on se má evolvovat a utíkat hned za začátku, když on nám vlastně, on nám očividně neutek. Štít, že by byl, že by tady byl. Kde je? Je tady ta dilinka naše. Ne, to není on. Je tady. No jo, je tady. Ne, to není on. Kde je ta deža? Jaj, more. Jaj, nedělej.
No pojď, jsi mrtvej, nedělej. No, jdem pro buff. Tady si pick up ten buff. Tady je ten Dijo. Tak pojď, je mrtvej, jop, takže tohle to byla hodně rychlá hra, takže ještě zkusme, jestli nás to hodí za teda za pana monstra. Tady naše loď už odjítáme, no to bylo hodně rychlý a točíme 15 minut a to nevadí, dáme si 20 minutové video. Jú, to bylo moc hezký, to bylo moc hezký. Jo, tak jsem dostal 630 za to, že jsem jednu minutu odpálil, to bylo moc hezké. Performance, takže máme tady 7400 damage z laserovou zbraní a 1632 z assault rifle, takže vidíte, že vážně s tou laser gunou se dělají obrovský damage, ale fakt mega. A když dám 8700 nebo kolik tam bylo napsáno, tak dostanu vlastně tu druhou hvězdičku na tom a bude to super. Do jo. Takže když ještě počkáme těch 10 sekund, teda docela to odsejpá. Neseká se hrát, to zase moc hrát, za což jsem moc rád, protože včera jsem to sekalo. Sekalo jsem to hrozně. Hrozně moc. Jo, takže tady vidíte, tady můžete názorně vidět, že jsme ho tady vlastně zavřeli. Pé těsně to bylo, ten to mě fakt vypočítaný, ten lovec. A dávali jsme mu fakt docela velký čoudy, tady mu hodně ubylo. Pak nám tady utek a tady po něm zase hodili štít až a už se nedostal pryč. Ani se nedostal do druhého stádia a prostě jsme ho úplně úplně na sračky byl prostě, řeknu to tak, byl úplně na sračky z nás. Takže. 5 sekund, no už nám teď co říct, ale jsem všechno řekl, takže teď to bude třetí hra de facto. Jo. A doufám, že nás to hodí teda za monstrum. To by bylo fakt hodně super, jo, ale doufám, že moc neřu. Já fakt nevím, jak ty zvuky tam jsou snímány, hlavně mám takovej mám na hovno hlas. A ten mikrofon to blbě snímá, mám takovej hrozně takovej jako. Můj hlas vydává blbý decibel, já mám hrozně hlasitý hlas, já hrozně řvu, ale to je příšerně. A když zařvu, tak je to. Je to drsný. Je to fakt drsný. Fusion plant, znám. Doufám, že budeme za monstrum, protože za monstrum je to prostě top. Jo. Za monstrum jsem ještě neprohrál, ještě se mi nestalo, že bych prohrál za monstrum, hrál jsem za monstrum dvakrát jsem vyhrál. A ono to chce, hlavně ten první pick musí být správný. Já jsem si zrovna picknul něco, co se mi líbilo, co vypadalo docela dost hezky. A díky tomu jsem právě, že i se dostal dál, protože základ je oheň. Potom myslím, že je tam jakoby takový to proražení. A ještě skok nebo hození kamene, jo. Já si první dávám teda to hození toho kamene a schválně uvidíme, uvidíme. A ne, tak jsme za Marková, já to tady asi střihnu. Nebo nebudu nic stříhat, a to prostě lívnu. Ano. Jo. Lívneme to, dáme si teda za monstrum, to si dáme první, pak si dáme medika, supporta a saluta, teda pravou posledního, ale chci by za to monstrum docela jít. Včera jsem to povedlo ve videu, já teď to asi střihnu, udělám tady takový menší střížeček. A já bych řekl, že teď jsme ve hře, když by se mohli být to monstrum, teda, koukám, že tady nejsou moc zkušený hráči, 1, 7, 7, 9 a já jsem teda trojka. Takže doufám, že se nám to za to monstrum povede, protože hrál jsem mi proti 17 a nedali mě, nechci se nějak vychlubat, ale prostě mi to za to jde, že jo. Někdo se učí rychle, někdo se učí pomalu, že? To říká vždycky Nitus, vždycky říká, no tak jsme kulišáci, že? Nebo kulišáci říká někdo jiný, ale prostě říká to, že? No tak jako, že? Já to je úplně husté, vždycky to řežu úplně nejvíc, hej. On vždycky to svoje, že? Hej, tak už proč by ne, že? To je za mě jako úplně totální, stejně. Jo. Takže, máme tady distillery, což... Ty tam mapa, kde sněží, myslím. Já si tady hraju z lahví, tyhle. Jo, to je ta mapa, kde sněží. Takový les, kde se úplně na prd stopuje, ale... Je to pro monstrum hodně dobrý, protože
Monstrum se tady hodně rychle schovává. Schová se tady hodně rychle to monstrum, takže řekl bych, že pro ně je to plus, já nevím už. Mimochodem, v tamto předešlém, ještě než jsem dělal ten střih, tak možná bude posunutý zvuk. Protože jsem debil a já vždycky zapnu natáčení a nezačnu mluvit, ale on to chce zapnout natáčení, počkat chvilku, až se to vůbec naběhne a pak začít mluvit, takže jestli tam bylo posunutý zvuk, tak se už teďko nomulám, protože mi to došlo až teď, protože jsem... Jop, takže jsme za Goliáše, což je úplně úžasný. A co se tady dávám? Já se jako první dávám Fire Breath. To je úplně prostě klasika. Potom se dávám Charge, protože vlastně to je rychlejší. A potom se dávám Smash. Což je vlastně, že, na něj, že prostě skočíte na něj, jasný? Tady si dáme asi Feeding Rate, protože vlastně čím rychlejší, tím je to pro vás lepší. A rychlejš vlastně si získáváte ty další stádia vašeho vývoje. A jinak tyhle ty tři, co jsem si vybral, ty základní, tak vlastně ohněm to prostě zabijete, držíte. Když držíte Ečko, tak jíte. Jo, se všichni už načete tak naraz, jo. Zabijáci. Takže jdeme na to, no, jsme monstrum, asi k tomu teda pořádně si k tomu sednu, přesunu si mikrofon víc k puse, abych byl slyšet pořádně a... Můžeme jít na to, vážení, a bechrovku bych si dal také. Takže můžeme jít na to, monster typ, hunters often follow your... Tady čtu... Nerozumím tomu, absolutně ne. No, každopádně, tady vidíte to monstrum, když je ve třetím stádiu, nevím jestli jde do čtvrtého stádia, to jsem nikdy neskoušel, nikdy se mi to zase nepovedlo. Koukneme se, jestli do, až budeme ve třetím stádiu, jestli se nám to povede, a což doufám, že pevně doufám, že se nám to povede, protože včera se mi to povedlo nečekaně a to jsem ani nechtěl, to jsem byl fakt jako, jsem mluvil asi nějak takhle a vůbec ze mě nešla energie a prostě neměl jsem co říct. A jo, už jsme tady, takže už na nás svítí, za hluku jsem hodí nikam fléru, to je ona, to je fléra. A za hluku tady vypustí ty zběhlíky, takže podíváme se na to, takže běžíme teď, že prostě štyrko běžíme, pravým tlačítkem si tady, pravým tlačítkem vlastně voskenu, kde co je, kde je nějaký monstrum, nebo kde je prostě, kde je něco k snědku vlastně, co bych mohl sníst. Tady vidíme, že je vlastně tohle z toho, takže s nimi, a oni mají jenom dva, ty mají jenom, ha, už mě spozorovali, což není dobrý. Takže tady je bossák nějakej. Takže teď to takhle zabijeme. Takže teď ho s ním musíme fakt hodně rychle. Jo, on nejde sníst, jo. Oh fuck, ne, to není dobrý. Jestli něco je dobrýho, tak teď toto fakt není. Tak musíme ho sníst teďko, musíme ho fakt hodně rychle sníst, protože teď jsem se hodně zdržel, úplně zbytečně. Hodně zbytečně jsem se teďko zdržel a to není dobrý, jakmile se zdržíte, tak vás to může stát i život. Prostě zdržení to je PvH jenom. Takže my tady musíme trošku utéct, teda líbí se mi ta zničitelnost porostří, protože to od kraje, myslím, že Crytek, CryEngine to je... Takže prostě vážně a hodně propracovaný je to. No tak sníz ho. Tak vidíte, vlastně teďko nám tady nabývá ta linka, co tady je. Tak nám vlastně nabývá to, za jak dlouho budeme level, jo. Takže asi tak. Tak sníme ho. Ne! Sníz ho. Jen papej. Tak, teď toho zabijeme. Pojďte. Pojď. Papej. Jo, už budeme teďko level, bysme měli bejt. Jo, takže teďkon už jsme další teda úroveň, můžeme si evolvnout. Já si ještě teda malinko popoběhnu k tomu evolvu. Tak, teďkon tady do vody, tady se evolvnu, protože ve vodě je to tak jako nejlepší, protože tady vás vlastně nenačapou vás tady. Nezískej vaši stopu. A my si teda dáme Rock Throw, Fire Breath a ještě Lap Smash si tady dáme. Musíme počkat 5 sekund, než on se vlastně transmutuje. 4, 2, 1 a jdeme dál, takže. Myslím, že co tedy bylo, nebo čím bylo, jo. Shiftem. Co je? Jo, to bylo sník, jasný. Pojď, sežer ho. Já se omlouvám, že nemluvím, ale teď to chce fakt hodně velkou rychlost prostě na to jedení. Protože musíte fakt hodně rychle jednat a když nejednáte rychle, tak vás to může stát i život. Takže tady asi půjdeme vodou, protože ve vodě vlastně neseženou naší stopu a ve vodě je to prostě takový nejlepší.
Takže tady pojedeme vodou, dokud můžeme. Tak, u mě nás možná uvidí, ale to teďko už nevadí, protože už jsme ve druhém stádiu a vidíte, že se blížíme k polovině vlastně toho třetího stádia. Což je, řekl bych, docela úspěch i. My si dáme pravý tlačítko, zjistíme, kde co je, kde co žije. Jo, protože tady jsou hodně, Takže my si tady usmažíme hezky. Takže tyto spapáme, hodně rychle teďko už, jsme úplně jedlíci tady. Tak. Jo, spapáme tě, pojď, spapáme tě hodně rychle. Ha, a tamhle už jsou, takže já se teďko musím hodně, co nejrychleji šklidit. Protože už mě spatřili a teďko je to hon na kočku a na myš. Řekl bych, že já budu ta kočka spíš. Jo, počkej, ty seš to zvíře. No, tak jes. Tak. Teďko už o mě ví, takže teďko už je to takový hodně na prd. Teďko už to, ale pokud se, jestli jste rozdělili ty paka, tak teďko jsem vyhrál, protože ne, očividně se nerozdělili a jdou po mně. Jak něco po flusu, holub po flusu to bylo, myslím, že nebo nic takovýho. Takže asi tak, no. A to kašlu tady nebudu, ty varo. Tak. Sežer, yes, ty vole. No to není možný toto. To není možný. Teď jsem celkem v pasti. Teď jsem hodně v pasti, protože oni ho teďkon za mnou. Oni o mě ví, oni mají moji stopu. A já teďko musím co nejrychlejš utéct. Jo, tak tamhle nějaký typek, tamhle je někdo. Asi mě zahákoval tou trepou. To nevadí. Co je? No běž! Utíkej, pojď. No jo, musím jim hodně utéct, protože teď jsem tady vyžral toho docela dost. Tak, musíme jíst teďko hodně rychle, teďko musíme jíst. Tak, pojď a jdem do třetího stádia, pojď. Pojď, jíme. Tak, pojď a jsme ve třetím stádiu, můžeme si evolvnout. Takže já tady si vlezu zase do vody, tam kde jsme si evolvnuli minule, protože to prý nosí štěstí, no nenosí to štěstí, řekl jsem si to teďko, no to nevadí. Tak, evolvneme se a jdeme na to, takže Fire Breath, tohle 100 a tohle 100. Jo, byli bychom. Jo, ještě to vychází na 3, takže ještě můžeme jít do čtvrtý fáze. Pokud jsme si jít rovnou do čtvrtý fáze, protože oni než nás chytnou, tak taky chvilku bude trvat. A můžeme se pustit teda do čtvrtý fáze, nebo jdeme rovnou na ten power relay. Ne, kašlo na to, půjdeme ještě do čtvrtý fáze, já to chci zkusit tu čtvrtou fázi. Takže asi tak. Aha, tak ta čtvrtá fáze asi ani není. No, tak ta čtvrtá fáze asi ani není, takže nic. To nevadí, že jdeme na power relay. Oni mě tady docela chytli do pasti, ale to absolutně nevadí, protože já jim běžím na ten power relay. Oni teďko tady hodně budou, teďko mě tady asi i zavřou. Aj. Takže teď to tady jakhle. To a víte co, mě už je to úplně jedno. Takže teď ten power relay vlastně teďko takhle tady můžeme bourat, no ale... On se bourá hrozně dlouho, takže já... A tady bacha, mina. Na miny si musím dávat hodně velký pozor. Mě docela oslabujou. Tak, pojďte, hoši. Tak, pojďte. Říkal jsem sice, že jste neporazitelní, ale když jsou fakt jako hodně dobrý, tak... Je to celkem easy vás zabít, protože ten přeci jenom sice jste silný, ale nejste zas až tak silný vlastně, no, takže... Asi tak, tady Daisy tady je... Ta Daisy tady je taková hodně, že ona umí oživovat ta Daisy, jo. Takže asi tak. Tak, tady po něm hodím kamen, já jsem se docela zažral do toho. Takže teďko tady toho tady usmažím ho tady. No, někam to tady hodím, ani jsem se netrefil pořádně, no ježišmária. Ježíš Kriste, no tak, to je bordel tejto. Tak, pojď, ty jsi mrtvej. Tebe jen tak neoživí. Tak, pojďte. Oni budou chtít teďkon hodně oživovat, takže já musím teďkon to. Aj more.
Tak to jen já teďkon se, ty vole, teďkon vůbec nemluvil, omlouvám se, teďkon byla úplně, jsem byl úplně zažraný do toho, teďkon musím, teď, a úplně zapomněl, že natáčím. Já jsem fakt teďkon ale hodně byl, teďkon jsem se hodně zažral, já úplně vůbec jako nevím, vůbec jsem vůbec nevěděl, pardon. My bad, sorry, teďkon jsem vůbec jako jsem úplně zažraný do toho boje, abych vyhrál. A navíc teďkon ještě ke všemu nám celkem dali čouda, jde vidět, že to nejsou žádní amatéři. Takže na ně musíme vymyslet jinou taktiku. Takže já tady teda toho docela dost teďkon s ním, potřebuji se docela regenout, takže tady s ním pár těch, pár. Jaj, a už dopo mě. Jaj more, aj more. Ježíši Kriste. Ježíši Kriste. Tak. Době, že ty štíty ani tak nepotřebuju, spíš jako ten život, takže já teďkon tady jich docela dost teď jich tady hodně pozabijem. No já se aktivoval oheň. No ty vole, to je žužo. To je žužo labužo, to je drama ty vado tady! To je drama! Já vůbec nevím, co tady děje, ale. Takže, běžíme. Tam je ten Power Relay, na ten bych se mohl jít podívat docela jako. Mohl bych se mohl podívat na zobek tomu Power Relayovi. Tak. Papáme. A mohli by se nám doplňovat životy. Tak životy se tady nedoplňujou, to nevadí. Já je zmatu, já jim tady uteču. Skočím jim tady do vody někde, až bude voda. A poběžím zpátky na ten Power Relay, protože oni teďkom běží za mnou. Oni ví, že tu jdu. A tak běží za mnou. Teďkom se tady aktivoval ptáčky, takže oni budou vědět. Tak to ještě ke všemu mě někdo naboural, no to je úplně úžasný. Mě někdo vidí, ta šipka myslím, že znamená to, že mě někdo vidí, nebo... Jako vůbec. Ani na to nemyslete. Ty vole, ne. Aj more. Aj more, no tak to se nám asi nepovede, teďko nevidět, že jsme to fakt prohráli. Teďko nefakt vidět, že jsme to prohráli, prostě nepovedlo se mi to, nedal jsem jim takový čoudy asi, jaký bych jim měl dát. No, tady to ještě usmažíme teda. Aj more. No, tady už asi s tím moc nic moc neudělám, takže... Až si tak, ty to ještě zabiju teda. Asi tak no, takže s tím už toho fakt moc neudělám. I když, možná že jo, ale fakt to asi moc nebude, oni mě tady můžou sice zavírat, ale tak, tyhle ty jsou tady. Tak, pojď ti paníčko, já jsem tě netrefil, co? Je mi to, to oni se oživili všichni. No hell yeah, ty vole, fakt že jo. Ale umí to, jde vidět, že to je tým, aspoň že pracuje jako tým. No, tady že... Aspoň to jde vidět, že pracuje jako tým, no. Hunter's win. No nic, tak to se nám nepovedlo, aspoň tady vidíte, jak to nedělat. Je mi to líto, snažil jsem se, skoro jsem jim měl, zbýval jim jeden, který je oživil, nehlídal jsem si, to byla to moje vina. Každopádně já vám děkuji, že jste se koukali na toto video, lajkujte, sdílejte, komentujte, odebírejte, doufám, že se vám toto video líbilo, dostali jsme se do levelu 4, budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa, do komentářů pište nějaké vaše nápady, co vás napadá, co by se mohlo uskutečnit a tak dále, ty vole, já si udělám snad i pětku, no ty vado, tak to nám šlo hodně dobře, nám to teď končilo. Tak jo, takže ještě se koukneme teda, co máme tady, kolik 1400, ty vado, já jsem se rozjel docela. Tak jo, kolik jsem dal damage, 7800 damage, wow, to je hodně moc. 6000 damage, s kamenem jsem mu toho moc nedal, to vím, 819 a s chargem jsem, oh yeah. A s chargem jsem ani neukáže, jsem to měl hrozně dlouho. Každopádně děkuji, že se koukal na toto video, jak už jsem říkal, lajkujte, sdělejte, komentujte, odebírejte do komentářů, napište nějaké své nápady na další hry, co bych mohl natočit. Tady máte stručnou mapu, kterou ještě nechám doběhnout až do konce, hráli jsme tyto 12 minut. Natáčení by mělo být kolem půl hodiny, což zase budu stříhat asi půl roku, ale to vůbec nevadí, dám to zítra na YouTube nebo možná i dneska. A s vámi pro dnešek kloučím, nechám tohle doběhnout, takže 3, 2, 1.
tři, dva, jedna, no tak už se od, no tak. Takže tady jste viděli vlastně, že mě uzavřeli a pak mě zabili teda. Takže adios, amigos, přátelé.